Dobrý den. Kolega Marcel si užívá zasloužené dovolené a tak vás regionálním sportem provedu já. Na začátku se vrátíme k pátku 5. února, kdy se třinečtí oceláři utkali s Pardubicemi. Další z klíčových zápasů se soupeřem, který je v tabulce pod oceláři, chtěli Třinečtí uhrát za 3 body. Pardubice ale povzbuzený vítězstvím nad Chomutovem chtěli ve Verkaréně to samé, jako oceláři 3 body. Zápletka tak před utkáním byla stanovena zcela jednoznačně. Lehce neurovnanou hru se spoustou nepřesností pro oko diváka chtěli domácí uhladit v 8. minutě. Ze závodu před hostujícím Maxwellem z toho nakonec očekávaná branka nebyla. Ve zbytku třetiny to bylo o velké bojovnosti a bránění Pardubic, tak branku v první třetině diváci neviděli. Do 28. minuty čekala Verkaréna na první gólovou radost. Přišla v početní výhodě 5-3, když Irgol vyzval obránce Noska a Třinec vedl 1-0. V pokračující přesilovce využil Třinec další výhodu jednoho muže v poli navíc. Jiří Polanský přilepil druhou branku. Pardubice pochopitelně hráli v útlumu a do šancí se dostávali v těchto fázích utkání sporadicky. V polovině zápasu v jedné z nich byl domácí brankář Hrubec velmi pozorný. Velmi solidně odehranou třetinu a velkou radost pokazil třineckým fanouškům v posledních vteřinách druhé třetiny Pardubický Nahodil, který dostal před Hrubcem příliš mnoho prostoru. Do šaten tak odcházeli týmy za jednobrankového vedení Třince. Kontaktní branka na konci druhé třetiny nalila do bruslí Pardubic novou energii, kterou hosté v úvodních minutách demonstrovali i na ledové ploše. Hodně se tlačili do obrany Třince, která měla velké problémy tlaku odolávat. V nevhodný okamžik ve 49. minutě přišlo vyloučení třineckého Růžičky. Hlasatel ani nestihl zahlásit vyloučeného hráče a Nahodil svou druhou zápasovou brankou srovnal s Třincem gólový účet. Zastavit rostoucí tlak Pardubic mohli domácí hokejisté ve 52. minutě. Střelu z dálky Maxwell neudržel a nabídl rozdílový gól Adamskému, který tísněn nemířil přesně. Na konci zápasu vyrobil školáckou hrubku v rozehrávce ocelářů Dravecký a musel hodně děkovat svému brankáři, že vychytal oba střelecké pokusy nedávno ještě spoluhráče Orsavy. Zápas dospěl do prodloužení, ve kterém domácí nevyužili výhodu jednoho hráče v poli. O bonusový bod si to oba týmy rozdali v samostatných nájezdech. Za Třinecké skórovali Irgol a obránce Slovák. Za Pardubické byli úspěšní Orsava a Dmitrij Moňa. Ve čtvrté sérii nakonec o 2 bodech pro Třinec rozhodl nájezdový král Zbyněk Irgol. V další reportáži se budeme věnovat atletické události roku, která má ve sportovním kalendáři své místo už 24 let, a to výškařskému mítingu Beskydská laťka. Ta se v neděli 7. února už podruhé odehrála v Nové Verk aréně. Téměř 4000 diváků přišli podpořit špičkové atlety na jejich cestě k výškám v rámci 12. ročníku Moravské výškařské tour a 24. Beskydské laťky. Ještě před začátkem hlavního programu předvedla své akrobatické vystoupení na šále Mariana Vavrečková z Bystřice. Na úvod se slova ujala starostka Třince Věra Palkovská spolu s generálním ředitelem hutě Janem Čutkem. Po státní hymně, kterou zaspíval Radek Morcinek, začalo představení soutěžících ženské části letošního klání. Do toho nastoupilo celkem 10 závodnic, mimo jiné i Švédka Abby Jungmarková, stříbrná z halového mistrovství v roce 2012 a 2013 a nejlepší africká výškařka Doreen Amata z Nigérie. České barvy hájili Eliška Klučinová a talentovaná juniorka Michála Hrubá, která se v mítingu o pomyslnou juniorskou jedničku utkala s Britkou Morgan Lakeovou. Ženy začaly výškou 176 cm, tu bez problému přeskočíme stejně jako všechny atletky a podíváme se na 180. Ukrajinka Hera Ščenko skočila na poprvé, běloruska Hradskaja i Britka Morgan Lakeová potřebovali 2 pokusy. Až na ten třetí překonala hranici 180 cm Eliška Klučinová. Naopak bez problému tuto výšku skočila nadějná Michála Hrubá. Na 184 cm pohořela Irina Heraščenko, která ani na potřetí laťku nepřekonala, zatímco ostatní výškařky pokračovaly bez ztráty kytičky na 187. A zatímco ve Verkaréně atmosféra hutněla a publikum se dostávalo do varu, ukázalo se, že 187 cm bude pro 3 závodnice znamenat konec. Po Haně Haradské neuspěla ani na potřetí i Eliška Klučinová a Lever Spencerová z ostrova Svatá Lucie.
To už ale pořadatelé zvyšují laťku na 190 cm. Tu jako první překonává Britka Lejková. Američanka Pooleyová posílá v prvním pokusu laťku k zemi. Po druhé se jí ale zadaří a postupuje. Stejně jako Švédka Skúgová. Do dalšího kola se podívá i Češka Michála Hrubá i Nigerijka Doreen Amátaová. Uzbekistánka Dušanová i na potřetí zhazuje a se závodem se loučí. To už na ukazateli svítí číslo 192. Všechny atletky v prvním pokusu svorně neuspěly a tak se podíváme na pokračování. Skvěle překonává laťku Morgan Lejková. Nedaří se Britce Pooleyové stejně jako Švédce Skúgové. Zatímco Britku Pooleyovou a Švédku Skúgovou zavezla linka 192 na konečnou, ne tak českou juniorskou naději Michaelu Hrubou, která s grácí přelétla přes laťku do další postupové výšky. V té chvíli má už stříbrnou nebo zlatou medaili jistou, protože na 194 cm nastupuje jen se svou největší rivalkou Morgan Lejkovou. Té se ve dvou pokusech nedaří. Poté, co Michála Hrubá na podruhé 194 cm skočila, je vymalováno. Morgan Lejková pak v odloženém pokusu 196 nepřekoná a tak se vítězkou letošní beskydské laťky stává Michála Hrubá. Michála Hrubá si zaslouženě odnáší z beskydské laťky zlato. Druhá skončila Britka Morgan Lejková a o třetí místo se podělili Švédka Skúgová s Nigerijkou Amátaovou. Já jsem nesmírně spokojená, protože ze začátku se mi vůbec nedařilo a pak jsem se jakoby rozeskákala až na těch 192, což se mi fakt povedl ten skok a v té aféře, když jsem byla, jak jsem skočila těch 94, takže jsem naprosto spokojená. V nejbližší době mě čeká mistrovství republiky mužů a žen a juniorů a pak bude příprava vlastně na olympiádu a na mistrovství světa. A ještě uvidíme, jestli pojedu na mistrovství Evropy do Amsterdamu. Po strhujícím finále žen přinesl do haly pohodu a uvolnění folklorní soubor Oldřichovice. Ještě více nabitá hvězdami byla mužská část beskydské laťky. Do Třince přijeli hned dva mistři světa, Jess Williams a Donald Thomas. České barvy hájil Jaroslav Bába. Muži začali na 212 cm, které bez problému překonali, a tak poskočme dál na 217. Tam Jess Williams pohořel a ani třetím pokusem laťku nepřekonal a v soutěži skončil. Až na druhý pokus se to povedlo Jaroslavu Bábovi a také Robímu Grabacovi. Pak pořadatelé zvýšili na 222. Tato výška jakoby byla pro první pokusy očarovaná a většině závodníků při nich laťka putovala k zemi. Trevor Barris hodil laťku na 222 i po druhé, následoval ho Polák Bednarek a naopak Ukrajinec Procenko si poradil dobře. Slovák Matuš Bubeník výšku na podruhé nepřekonal. Stejně jako jeho český kolega Jaroslav Bába. A zdálo se, že 222 cm by mohlo být pro mnoho výškařů maximem. Ital Tamberi přeskočil laťku do dalšího kola. Jaroslav Bába se na potřetí nechal vyhecovat třineckým publikem a podařilo se mu vylétnout až do dalšího kola. Na výšku 225 pak nastoupilo 8 z 13 startujících atletů. Na poprvé si z 225 poradil nadějný Ukrajinec Procenko. Naopak na poprvé výšku nepřekonal Bahaman Donald Thomas a Ital Tamberi a přišly druhé pokusy. V těch neuspěl Bahaman Wilson ani Rumun Donisan. Ital Kezány za podpory publika skočil a těšil se na další výšku. Stejně tak i Jaroslav Bába, který předvedl excelentní skok. Po něm to zopakoval i Ital Tamberi. Na potřetí se 225 podařilo překonat Bahamanu Wilsonovi, naopak Rumun Donisan v soutěži skončil, stejně jako Donald Thomas. Laťka vystoupala do výšky 228 a jel se dál. Na poprvé neskočil Jamal Wilson ani Ital Kezány a oba nakonec na této výšce končí.
Ukrajinec Procenko potvrdil své kvality a skočil v prvním pokusu. Řek Paniotis tuto výšku na poprvé nepřekonal, po druhé se mu to ale podařilo a pokračuje dál. Oproti tomu Jaroslavu Bábovi se 228 cm stalo konečnou stanicí a bylo zřejmé, že se boju o medaile letos nezúčastní. I přes podporu publika a ženského osazenstva beskydské laťky končí na 228 cm také Brit Robbie Grabác. A do finále postupují poslední tři. Ital Tambery, Řek Paniotis a Ukrajinec Procenko. Laťka se posouvá na 231 a souboj o medaile může začít. Sir taky žene Řeka Paniotise do výšin a laťka drží jako přibitá. Naopak na poprvé zhazuje Ital Tambery. Na podruhé se Ukrajinci Procenkovi nedaří a dvojka není ani šťastné číslo Itala Tamberyho. Na potřetí Ukrajinec hazuje a je jasné, že si Střince odnese bronzovou medaili. Ital Tambery napíná síly a v posledním pokusu šťastně překonává 231 cm. Hala se chystá na velkolepé finále ve výšce 233. K prvnímu pokusu nastupuje Řek Paniotis a 2 cm navíc se zdají jako nepřekonatelné. Ital Tambery za podpory publika ve stoje překonává výšku na poprvé a jeho radost naznačuje, kdo dnes vyleze na vrchol bedny. Řeku Paniotisovi se nepodaří překročit svůj stín a v následujících pokusech neuspěje. Ital Tambery zkouší ještě štěstí na výšce 236, ale to už se nedaří. I tak vítězstvím v Třinci vytvořil nový italský halový rekord. Opravdu jsem si to užil, protože je to můj nejlepší výkon, tak co můžu říct. Je to super, skákat tady v Česku a na Slovensku. A líbí se mi taková atmosféra a tento meeting. Když to dnes nebylo lehké najít cíly po závodu v Banské Bystrici, byl jsem unavený, ale vyšlo to. But okay, 233 is good, so. No, příliš se mi nedařilo, dlouho jsem se srovnával s povrchem a bylo pro mě těžké zhazovat ty výšky a vždycky po několika té zklamat ty diváky, že prostě furt ta laťka padala. A mě strašně mrzelo, ale nakonec jsem se snažil vybojovat aspoň něco a 225 z toho nakonec bylo. Udělal jsem maximum, co dneska šlo a víc už jsem z toho sebe nedostal, no. Takže, ale jinak jsem docela spokojený, byl to velice krásný meeting a diváci úžasní, atmosféra parádní. Beskydská laťka byla také posledním závodem prvního ročníku mezinárodní výškařské tour a jeho vítězové Ital Tambery a Češka Hrubá si odnášejí odměnu 5000 amerických dolarů. Jsme velmi spokojení, že v ženské soutěži padl český rekord a v mužské vynikající výkon 233 cm a viděli jsme pokusy o světový výkon roka, aj talianský rekord, aj rekord meetingu a naozaj výškary dokázali, že mají formu v olympijskom roku. Nebolo jednoduché v tomto roku pripraviť výškárske meetingy, lebo boli rôzne prekážky, ako napríklad dištanc ruských atletov, potom mnohí zámorskí skokani ostali v Spojených štátoch, lebo tam budú halové majstrovstvá sveta a mnohí ďalší výškári vynechali halovú sezónu kvôli tomu, že sú olympijské hry. Tá generácia výškárov, ktorí sme ponúkli, napríklad prvé dve boli juniorky medzi ženami, je naozaj veľmi optimistická pre budúcnosť a už sa tešíme na ďalší jubilejný 25. ročník beskydskej laťky. Beskydská laťka 2016 je minulostí. Už dnes se těšíme na její 25. ročník. We'll be right back.
Ve čtvrtek 11. února se Werk Arena převlékla zpátky do ledového hávu a přivítala hokejisty Česka a Ruska. Reportáž z vítězného utkání české reprezentace uvidíte příští týden. Takže nezapomeňte na regionální sport. Na viděnou.